Paní Zuzana Zemková zůstává svému rodnému Hradci Králové věrná po celý život. Pro její životní pouť byly zřejmě rozhodující rodičovské geny, protože paní Zemková miluje knihy. V knihovně pracovala po celý život a najdete ji tam i dnes. No tak já pocházím z knihkupecké rodiny. Můj dědeček František Píša měl knihkupectví na Svatojánském plácku. Pak můj tatínek byl také knihkupec, potom jak knihovník v tehdejší státní vědecké knihovně. Takže že jsem jako k tomu měla ten vztah už od dětství. Život bez knih si nedokáže představit. Do tehdejší ústřední půjčovny krajské knihovny v Hradci Králové nastoupila v roce 1966. Pracovala na různých pobočkách a v roce 1974 se stala vedoucí střediskové knihovny v Hradci Králové. Jejímž posláním bylo sloužit obecním knihovnám na Hradecku. Knihovně tak pracuje desítky let. 56 let už jsem knihovnicí právě v této knihovně města Hradce Králové. Původně to byla krajská knihovna, potom okresní knihovna a teď je to už několik roků knihovna města Hradce Králové. Přestože paní Zemková v roce 2008 odešla do důchodu, tak ze svého nasazení neslavila. Svoji knihovnu neopustila, v částečném pracovním úvazku stále vede pobočku v Březhradu a pobočku na Šrámkově statku v Pileticích. Tím ale aktivity paní Zemkové zdaleka nekončí. Dále aktivně cvičí a už několik let navštěvuje hodiny flamenga. Takhle jsme ji s kamerou překvapili při hodině tance. Radost z pohybu, jak říká, jí drží při životě, jak v té pohybové rovině, tak po duševní stránce. Já od dětství ráda tancuju. A ještě tancuju právě i v tomto věku. I když to je takový, jakoby trochu si připadám, jakoby směšná. Ale prostě mě to baví. Takže jako chodím na hodiny flamenka a také ještě chodím na cvičení. Je to takový velice jako taneční cvičení, jmenuje se to Podbra. Je to spojený jako i prvky baletu tam jsou, prvky baletu, prvky výrazového tance a jogy a je to takový velice hezký cvičení. V roce 2017 se Zuzaně Zemkové splnil sen, když jí dcery k narozeninám věnovali cestu do Španělska, kde se přihlásila na jednu z proslulých škol, kde se flamenko vyučuje a během týdne zažila na vlastní kůži několik hodin tance s vynikajícími mistry. A to pro ně byl nezapomenutelný zážitek na celý život.